co pro ně znamenal lidský život. Byl to šok. Do Vesecka 22 roků žádná civilní osoba nesměla. Když v únoru 1990 vstoupili do tajné raketové základny představitelé města Turnova, naskytl se jim apokalyptický pohled. Takto vyhlíželo sídlo úderné armády země, která si osobovala právo vládnout na věčné časy. Nacházíme se na průmyslové zóně Vesecka, místě, kde dřív sídlila 185. raketová brigáda střední skupiny sovětských vojsk. Dnes by toto místo téměř nikdo nepoznal. Už není obehnané osnatým drátem ani vysokou zdí a nestřeží ho žádní vojáci. Sídlí zde několik českých a zahraničních firm, například Ontex nebo Grupu Antolin. Jen několik mladých lidí čekalo 21. srpna 1968 před turnovskými kasárnami. V nich se ale nic zvláštního nedělo. Vojáci chodili na snídaní jako každý jiný den. Ruch začal ovšem v centru města. Lidé chaoticky nakupovali potraviny. Rozhlas vyzýval k rozumu a zaručoval, že jídla bude dost. Přinášel ovšem také prvé zprávy o padlých v Liberci, v Trutnově a v Jičíně. V Turnově samotném končil 21. srpen ve zvláštním napětí. Jak to, že město nebylo obsazeno a kdy se tak stane? Do srdce českého ráje dorazilo polské vojsko až čtvrtý den po spuštění okupace. Po krátkém pobytu před kasárnami se usídlilo až do svého odchodu z Turnova koncem října 1968 nad městem tady na Hruštici. Jak nám sdělil velitel kasáren major Jareš, pootevřeli bránu a okázali veliteli polské jednotky plný dvůr raketometů a slíbili mu, že jakmile do jedné hodiny neopustí prostor před kasárnami, rozmlátí polskou jednotku i celé město na cimpr-campr. Tento pásek ležel schován po celou dobu normalizace u hodných a dobrých lidí, protože kdyby se dostal do rukou například STB nebo KGB, kteří by na nich slyšeli to, co řekl krátce před odpuštěním Turnova velitel turnovské posádky pan Jareš, tak by to ohrožovalo nejen jeho, ale i jeho kolegy z vedení turnovských kasáren, neboť oni opravdu v podstatě vyhlásili spouru vůči Varšavské smlouvě. A kdyby splnili to, že budou skutečně do polských okupantů střílet, tak je to námět pro mladé historiky. Zdá by tento incident mohl rozpoutat až třetí světovou válku. V každém případě byli velitelé turnovských kasáren ohroženi osobně na životě, neboť sami se obávali, že budou uneseni do Moskvy a někde se v Sovětském svazu ztratí. A zapřísahali mě, abych i po listopadu 89 tento materiál nezveřejňoval, dokud oni budou žít, protože poukazovali na to, že na armádě, na vnitru a v dalších orgánech dál vlastně jsou po listopadu 89 špičky tehdejšího režimu totalitního a obávali se osobního ohrožení i pro své rodiny. My jsme si rozuměli s Poláky v tomto smyslu. Jeden z velitelů těch Poláků má totiž rodiče v Moravské Ostravě, bratra má v Moravské Ostravě a první jeho slova, co byly, když jsem přišel, soudruzi, já nebudu střílet, já rozkazské střelbě nedám, páč, já se chci podívat vždycky ke svýmu tátovi, mámě a ke svýmu bratru. To já jsem říkal Polákům, že bych byl nerad, kdybych za rok, za dva museli dělat podobně z pořádek do Polska, tak jak oni přišli sem. Na Turnovské radnici někdo po listopadu 1989 ukradl kroniky z doby takzvané normalizace. Jejich přítomnost u nás je vlastně nezákonná. Po okupaci byla sice podepsána
smlouva o pobytu těchto vojsk tady, která upravuje, ale jenom jejich způsob tady toho zdejšího pobývání. I tak to je tato smlouva neplatná, protože byla učiněna pod násilím. Iniciativa byla, aby se šlo ke kasárnům, k Rusům, prostě manifestovat a předávat jim požadavky, aby odešli. Ten dav z náměstí se sebral a šel směrem ke kasárnům, kde jaksi měli ty své požadavky manifestovat těm Rusům. Tehdy jsme ale uvažovali po různých těch zkušenostech, jak říkám, z dob rušných německých válečních a tak dále, co kdyby někoho z těch Rusů napadlo proti tomu průvodu vystoupit, tak tenkrát jsme to uspořádali tak, že vlastní ten průvod šel podle nad kasárny a my představitelé města jsme šli rovnou přímo ke kasárnu. Rusové nezaútočili na nás, ale byli si zřejmě vědomi už svého postavení, že nezmůžou nikde nic, ba ani v tom Rusku. Tak otevřeli vrata a za vraty byla jejich kapela a začali nám hrát. Představitelé Turnova se při rychlém odsunu okupantů soustředili hlavně na úklid tisíců tun nepořádku a ekologických škod. Stranou zůstal požadavek z mítingu občanského fóra v převratných listopadových dnech, kde lidé požadovali, aby se objasnil mohutný výbuch uvnitř základny na Vesecku večer 5. května 1983. Zdevastovaná kasárna se nákladem téměř 500 000 000 Kč proměnila v úhledný školský areál. Přesto nad dlouhými roky sovětské okupace Turnova leží stále velký stín s otazníkem. RTT v uplynulých 5 letech zaznamenala vážnou diskuzi mezi Danielou Weisovou, která odsun Rudé armády sledovala jako místní novinářka, a Josefem Kunetkou, jenž jej řídil jako místostarosta Turnova. Daniela Weisová na základě tvrzení psychotroniků a lidí, kteří na Vesecko docházeli v rámci bujných pijatik utužovat přátelství na věčné časy, trvá na tom, že Vesecko je protkáno sítí podzemních prostor, ve kterých výbuch zpět na roku 1983 pohřbil desítky vojáků. No, asi tak jako vy jsem se setkala samozřejmě s vyprávěním lidí, kteří říkají, že tady byli nebo že něco podobného viděli, že byli třeba i v tom podzemí. Pochopitelně vedle toho jsem dostala spoustu informací od lidí, kteří bydleli na Dalíměřicích a kteří vyprávěli, že vnuci se přemysťovali nákladňáky naložené zeminou a naopak zase přijížděli nákladňáky nebo mixy s betonem, což třeba pro mě, i když je mi jasný, že stavba po sovětském způsobu asi vypadala jinak než normální stavba, tak přesto přeze všechno já osobně zase na rozdíl od pana Kunetky jsem přesvědčená, že tady určitě něco je. Nejsem schopná říct, jestli jsou tady kilometry podzemních chodeb, ani to, jestli jsou tady někde uloženy nějaké zbraně, ale přesto přeze všechno se domnívám, že tady určitě něco je. A myslím si, že ve svobodném státě jako svobodní lidi máme právo prostě vědět, jestli tu něco je. A proto mám pocit, že jak státní správa, tak samospráva, už jen proto, že tady ten stín podezření je, by měla vyvinout nějakou aktivitu. Bohužel česká armáda v současné době o toto nemá zájem. Úředně to dělat se jim nechce a soukromé vyjádření nedává. To se právě týká informací od skupiny těch psychotroniků, kteří tady působili, kteří vytipovali přesně území, pod kterým, čili podzemí, ten výbuch byl, dokazují to dokonce i na fotografických snímcích leteckých, kde je ještě před těmi 2 lety, nebo když se to dělalo, vidět, jak je ten podrost, který je pod tím už pod tou novou zelení, jak je prostě vypálený, jak je to suchý. Uvádějí, že tam zahynulo spousta lidí přitom, i když samozřejmě šlo nikoli o výbuch nějakého radioaktivního charakteru, ale i oni potvrzují, že to zřejmě bylo nějaká chladicí směs nebo nějaký palivo, tak přesto přede všechno tam zřejmě zahynulo dost lidí a k tomu zase svědčí ty informace o vyráběných rakvích a tesaných pomnících, tak jak už jsme o tom mluvili mnohokrát a psali mnohokrát i v novinách.
My víme, kde ten výbuch byl. Jednali jsme se zástupci sovětské posádky bezprostředně v roce 1990, na začátku roku, co to vlastně bylo. Oni se sami k tomu nechtěli moc vyjadřovat, ale víme jedno, že to snad byl jakýsi výbuch určitého média, který byl pro chlazení raketového systému. A bylo to v době, kdy jim došlo k nějakému zkratu. Na tomto místě pátrala v roce 2007 záchranná brigáda kinologů z Prahy po údajně mrtvých vojácích z výbuchu v roce 1983 na Vesecku. Měli sebou speciálně vycvičené psy, kteří dokáží vyhledat lidské ostatky staré i několik desetiletí v zemi. Označili toto místo. Půda je zarostlá kořeny a tak se nikdy nepotvrdilo, že by zde nějaké mrtvoly byly. Raketová základna Vesecko byla pobočkou tzv. Střední skupiny sovětských vojsk se sídlem v Milovicích. Zde také byly uloženy jaderné hlavice k okamžitému převezení do Turnova. Jsme v území nahánějícím strach při pouhém vyslovení názvu Milovice. V území, kde bylo velitelství střední skupiny sovětských vojsk v Československu a kde bylo soustředěno na 70 tisíc okupantů. Od 24. června 1991 tu není jediného sovětského vojáka. V Milovicích jsou opět vojáci Československé armády, kteří objevují jednotlivé tábory. Tábor číslo 18 vyhlíží z tlačí perspektivy strážní věže docela idylicky. A přece to byl tábor smrti. Tým televize Mladá Boleslav směřuje v doprovodu inženýra Martina Borovičky, který jako předseda okresní Mladoboleslavské privatizační komise mapuje terén jednotlivých táborů ke dveřím, za nimiž je něco, o čem českoslovenští představitelé tvrdili československým občanům, že neexistuje. Za 20-tonovými vraty se otvírá objekt, o jehož existenci, natož pak nebezpečnosti pro střední Evropu, neměl před pár dny ještě nikdo ani tušení. V této hale parkovaly mobilní odpalovací základny, schopné do několika minut po pokynu z Moskvy rozpoutat jaderný útok. Atomové zbraně byly skladovány právě tady, v táboře číslo 18 uprostřed vojenského prostoru Milovice. Zde na těchto třech plochách mohly přistávat vrtulníky a obrovité vzducholodě dopravující materiál do podzemních skladů. Vrtulník byl schopen dopravit jaderné nálože na raketovou základnu v Turnově do 30 minut, což je jediný údaj, který sdělil velitel turnovské základny předtím, než ji opustil. Josef Kunetka, jakýsi Michal Kocáb českého ráje, který jaro 1990 věnoval rychlému vystěhování Sovětů z Turnova. Z našeho archivu obsahujícího hodiny dokumentů o neblahé přítomnosti sovětského vojska v Turnově vybíráme pasáž dokazující, že do poslední chvíle si pan Kunetka a nikdokoliv z Turnovanů nemohl být jist svou bezpečností. Někdy jsem měl pocit takového. Měl jsem obavy někdy, ale ty jsem si prostě usmyslel, že si je nebudu připouštět. Byly to obavy, protože jsem se setkával s uniformovanými zástupci sovětské posádky, ale bohužel také někdy s civilními. Ty uniformovaní byly dost přístupní, zvlášť velitel byl velice asi rozumný člověk a byl mě při těch denních nástupech, na kterých jsem se vlastně zúčastnil od 8, dost vyhovující a vždycky mě se snažil porozumět. Náčelník už byl trošku jiné povahy, ale pokud se u nás tam objevil někdo z těch civilních pracovníků zdejší sovětské posádky, to už bylo trošku horší. Protože ti zřejmě byli ze zpravodajské služby a měli tady vůbec jiné poslání, než jako jenom vojenské. A tam docházelo mnohdy k obavám, nebo kdy jako se sami uniformovaní důstojníci báli jednat se mnou. Že právě po odchodu Rusů kvapně zavážená základna na Vesecku, na které si někdo ekologicky neohrožený pěstuje v červnu 2000 jubilejní dýně, nebylo tak nevinné,
je na prvý pohled zřejmé ze systému ostrahy. Zbytky sloupový mohutného osvětlení lesa, stejně jako kilometry ostnatého plotu podél široké asfaltky se střelnami a protitankovými zábranami, svědčí pro objekt mimořádné důležitosti. Zatím zde můžeme pozorovat postupný zánik důležitých stop. Takhle vypadala jedna z nejpřísněji střežených zón odpalovačů raket mezi Paceřicemi a Malým Rhoscem ještě v roce 1995 a tohle je červen 2000. K nepoznání. Máme právo ničit stopy historie, která neměla zatím ani vteřinu šance na to, aby po ní někdo začal pátrat? Jednou z osobností, která se o záležitosti Vesecka aktivně zajímala, byla polistopadová politička, jedna za zakladatelek Turnovského občanského fóra, herečka a novinářka Daniela Vajzová. Co vás na Vesecko přivádělo tenkrát a co vás sem přivádí dnes? Tak Vesecko bylo zakázané území po dobu přítomnosti sovětských vojsk, takže pochopitelně všichni byli nesmírně zvědaví, jak to tady vypadá. Dřív se sem nesmělo vůbec chodit, a když, tak na tajnačku, a bylo to nebezpečné, protože pochopitelně tady všude se rojili vojáci. Řada lidí dodnes věří, že na Vesecku jsou nějaké podzemní chodby, podzemní sela, kde Sověti skladovali zbraně, to se nikdy nepodařilo prokázat ani potvrdit. Existovaly historky, že se dalo vjet do podzemí a že se tam jelo několik kilometrů jeepem. Pravda je, že následně poté se konalo několik přeletů a měření pomocí podle mého skutečně profesionálního zařízení, které pokud by tady něco takového existovalo, tak by to, se domnívám, že odhalili. To byla posádka sovětská, která zhruba měla těch 6000 vojáků tady, ale oni by se sem bývali nevešli. Takže oni je z toho tak tu tisícovku vždycky odvezli do Kuřivot a do Mimoně, do vojenských prostorů velkých. Tam teda je nechali cvičit, nechali je tam zašpinit a moc najíst a zase je převezli potom za 3 dny zpátky a tady se zase trošku vyměnili. Přímo symbolicky v době 25. výročí odchodu okupantů z Turnova navštívil jeho radnici dnes Estonec Margo Mary. V letech 1986 až 88 zde jako odborník na elektroniku sloužil u odpalovačů raket. Jasně přiznal, že v Turnově byly pojízdné odpalovací rampy a jaderné hlavice určené k útokům na západní Německo. Nám bylo řečeno politiky na školení, že to jsou zbraně, které mají atomové hlavice. Že měli dolet 300 kilometrů. Že byly namířeny proti našemu nepříteli západnímu Německu. Přijal se omluvit. Je to určitě první z lidí, kteří sloužili v Turnově a přišli se omluvit za okupaci Československé republiky. To je neuvěřitelná odvaha a mám k ní velikánský respekt. Ale stále očekávám to zásadní a to je omluva ruská, případně někoho z politické reprezentace Ruska za příkoří, které se kdysi dávno Turnovu a dalším městům, kde byly sovětské posádky, dostalo. Vzhledem k událostem, které byly na Ukrajině před rokem, nebo pořád ještě jsou, o to víc to nabývá takových větších obav a toho, že tato otázka ještě dlouho nebude dořešena. Mnoho otazníků nad sovětskou okupací Turnova nadále visí ve vzduchu a rodí se nové. Turnované se ptají, co dělat, aby se pohrobci okupantů nikdy nevrátili. Kdyby mohli, ptali by se i kočky.